Tak Štěpáne, je to tady. Jsme v letadle. Za 3 dny ve Vorkutě. Do Vorkuty, taková píčovina. Jak ten Němec s tím třískou, co? No, jako byl to jejich nápad, no. Nebo ne. Nebyl to tvůj nápad. Ne, já jsem přijel do Chorvatska. Když jsme se poprvé sešli v sestavě, ve které jsme nakonec jeli, naší destinací měl být Irán. Ale souhrou drobných nedokonalostí jsme vyrazili do Vorkuty. Ptáte se, proč zrovna sem? Ale to se musíme, drazí přátelé, vrátit o 7 let zpět, do Českých Budějovic, kde jsem v tu chvíli bydlel s Mírou Chumem. Po večerech jsme brouzdali po mapě a s posedlostí jsme hledali opuštěná místa daleko od civilizace, představujíc si, jaké to tam asi je. Nemusím vám nějak zvlášť tajit, že naše soustředění se upíralo hlavně na Sovětský svaz a jeho bývalé republiky. Hlavní důvod bylo tajemno způsobené nedostatkem informací o těchto odlehlých, drsných a zdánlivě neobydlených končinách. Našli jsme mnoho míst, ze kterých skutečně běhal mráz po zádech. Jedno z těch míst byla Vorkuta. To místo nás okamžitě uhranulo. Peklo pro člověka na konci světa, schované pečlivě za polárním kruhem. Bývalý gulag, kde komunisté zmařili mnoho lidských životů. Místo, které nebylo obehnáno ostnatým drátem a přesto z něj nešlo uniknout. Zima doprovázená polární nocí byla skutečně krutá. Mnohdy se teploměr dostal i na -50 stupňů. Krátké léto o polárním dnu se neslo ve znamení hejn komárů, před kterými nebylo úniku. No a jak někteří lidé jezdí na dovolenou k moři do Itálie, my jeli do Vorkuty. 2, 1, 2, 3, 4. Asi si nejedno oko zvídavého diváka všimlo, že ty idioti se skutečně dostali do Vorkuty. Ale ty idioti nejsou 2, nýbrž 4. Tomáš a Jiří se už těšili na pouště v Iránu, ale nakonec nebylo těžké je přemluvit, aby se místo toho těšili na, něco úplně jiného. Víte, Vorkuta byl gulag ještě do 50. let, ale pak přišla hornická generace a začalo se zde ve velkém těžit uhlí. Město začalo prosperovat, bylo rozhodně čistější než teď a Sověti se chlubili, že mají velké fungující město v extrémních podmínkách, které postavili, protože prostě mohli. Ale každá karta má svůj líc i rub. Dovoz uhlí velmi dlouhou cestou po kolejích na jih se zkrátka nevyplatil.
Trať dlouhá 2500 kilometrů. Pár prvních kroků a flašek vodky máme za sebou a je téměř nemožné, aby tohle místo na někoho nezapůsobilo. Pád komunistického režimu způsobil odliv peněz z Vorkuty, to znamená méně práce pro lidi. Ti se odsud stěhují a za posledních 20 let populace klesla více než o 2/3 obyvatel. Jak glosovala jedna Ruska v Moskvě? Proč pro boha jedete do Vorkuty? Nikdo tam nežije, kromě lidí, co se tam narodili. No a teď tu jsme. Město a jeho rozsáhlé okolí na nás působí a my si raději nechceme představovat, jaké to tu je asi v zimě. Dnes žije ve Vorkutě kolem 50 000 obyvatel, ale jelikož je zde prostor pro zhruba 4násobek, je spoustu míst opuštěných a prázdných. Před námi se tak zhmotňuje postapokalyptická vize plná zmaru a zbytečného úsilí lidí, kteří tu přežívají. Když jsme se poprvé dostali na místo Sovětský, kde žije asi 20 lidí na ohromném opuštěném sídlišti, uvědomili jsme si, jak je člověk malý a bezmocný proti mocenskému aparátu. A když jsme uviděli pozůstatky gulagu Juršor, kde v 50. letech došlo k povstání, které bylo krvavě potlačeno, tak jsme si uvědomili, že vlastně celá naše cesta za to stála. Pro nás však dovolená není o odpočinku, ale o poznání, o dobrodružství, o tom se kousnout a vidět věci, u kterých ostatní raději přivírají zrak. Tak snad se příště zase uvidíme, třeba v Norilsku, nebo na plošině, kde dříve bylo Aralské jezero.